Síť překupníků drog. Nikici a Naval. To je poslední. Musí být zničená. Pomalu se nám začíná rýsovat celá organizační síť našeho protivníka. Příslušníci bezpečnosti. Krauzová by měla být za hodinu v hotelu Moskva. Se však ocitnou... Dneska přijde zásilka. ...ve smrtelném ohrožení. Inkaso bylo předáno, ale zdá se, že do nepravých rukou. Buď to jedete vy, anebo někdo jiný. Mravenci nesou smrt. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.